Od dávných věků stavebnictví po moderní současnost se lidé snaží vytvořit krásné bydlení v souladu s přírodou. Příroda nám pomáhá utvářet zajímavé stavební pohledy, které jsou dotvořeny výrobky venkovní a zahradní architektury. Je možné změnit okolí vašeho domu nebo stavby? Pomocí betonových stavebních prvků ve spolupráci s architektem a poctivou prací to jde. Cílem tohoto pořadu je ukázat vám postup stavebních prací na našem staveništi. V tomto díle se jedná o realizaci opěrné zdi z prvků Best Stone. Pracovní pomůcky, které budeme dnes určitě potřebovat. Plotové prvky Best Stone se osazují na běžný betonový základový pás, jehož základová spára se nachází v nezámrzné hloubce. Základ musí být řádně izolován hydroizolací, například tekutou hydroizolací. Začínáme se stavbou opěrné zdi. Pracovníci již připravují potřebné stavební hmoty. Je dobré vědět, že je třeba pečlivě posoudit místní geologické a hydrologické podmínky, umístění a výšku stavby. U opěrných zdí je také nutné zvážit namáhání a síly, které budou na zeď působit. Zde platí pouze jediná rozumná zásada. Statický výpočet a návrh opěrné zdi svěřit do rukou statika. Obecně platí, že v případě, že budoucí zítka nebude žádným způsobem staticky namáhána, lze jednotlivé tvarovky Best Stone klást na lepidlo, a to až do výšky 1,5 metru. První řada tvarovek se osazuje do betonu nebo cementové malty. Další vrstvy se kladou do stavebního lepidla na beton s deklarovanou mrazuzdorností v rovnoměrné vrstvě. Lepidlo se nanáší také na boky stavebních prvků. Vodováhou průběžně kontrolujeme rovinatost jednotlivých vrstev. Případné výškové tolerance mezi tvarovkami vyrovnáme klínky. Tvarovky se kladou na sebe v nepravidelné skladbě tak, aby nevznikaly dlouhé svislé spáry. Stavba opěrné zdi nám úspěšně pokračuje. Při zkracování, zařezávání vždy používejte vhodné nářadí a osobní ochranné pracovní pomůcky. Usazení zařezaného dílu k palisádě. Vidíte, že palisáda je také zabezpečena izolací, která nám chrání tuto skvělou stavbu. K vytvoření řezu tvarovky se použije pila s diamantovým kotoučem. V žádném případě nedoporučujeme sekání, neboť údery kladiva mohou způsobit poškození stěny tvarovky. Zítky z tvarovek Best Stone se již nemusí zakrývat zákrytovými deskami. Spáry mezi jednotlivými prvky v poslední řadě se vyplní transparentním silikonem. V případě osazení zákrytovými deskami se použije 2 až 4 mm silná vrstva mrazuvzdorného stavebního lepidla a na celou srazovou plochu zákrytových desek transparentní silikon. Před zásypem se k ochraně, odvětrání a odvlhčení základové konstrukce, po případě zdících prvků, používá nopová folie a drenážní hadice, která se umístí standardním způsobem do štěrkového lože. Co říct se závěrem? Snad jen to, že každý člověk vnímá krásu po svém. Přírodní produkty vám jistě vaše vnímání usnadní.